Čau, já vás vítám u nového videa. Minulý víkend jsem závodil v enduru a těšil jsem se, že potom už budu jezdit hlavně na dirťáku. No ale je další víkend, zase prší, takže na dirťáku se jezdit nedá. No a tak jsem se spontánně rozhodnul, že dneska vyrazím zase na závody a bude to zase disciplína, kterou úplně nejezdím. A dneska to bude trial. Samozřejmě v trialu mám nějakou svoji historii, ale už řadu let jsem nezávodil, takže dneska po letech zase na tomhle tom kole bez sedla. Oh man, Jakob Wenzel! Hele, takže bike trial je vlastně disciplína, který já jsem úplně začínal závodit a možná spoustu z vás vůbec netuší, o co jde, takže vám to v rychlosti nějak představím, než se vlastně pustíme do těch samotných závodů. Takže v trialu se jezdí přes různé překážky, tady jsou to třeba různé betony, tamhle nějaký kameny, klády a tak dále. Vlastně v tom závodě je zhruba 6 až 8 sekcí, to jsou takový úseky, které jsou právě vyznačený těma páskama. A v těch úsecích jsou navíc ještě šipky, které určují vlastně jednotlivé kategorie. Já dneska pojedu červenou kategorii, což je druhá nejvyšší. Do té nejvyšší jsem si úplně netroufnul, přece jenom na tom fakt jezdím málo, takže si chci hlavně zajezdit. No a na každý ten úsek jsou maximálně 2 minuty, ale hodnotí se trestní body, které získáváte, když si šlápnete nohou na zem. Takže kdo má nejméně trestných bodů na konci celého závodu, tak vyhrává. Celý závod se jede na 2 kola, to znamená těch sekcí 6 až 8 se jede 2x. No a to je asi základní takový princip trialu. Jde prostě o to překonat všechny možné tyhle překážky na kole, aniž by se člověk dotknul nohou nebo rukou země. No a je to docela zábava, musím říct, protože přejíždět na kole takovýhle krkolomné věci je prostě zajímavý. Další taková specialita bike trialu je to, že se jezdí na takových kolech bez sedla. Tohle to moje kolo konkrétně je asi 14 let starý, takže je to už takovej veterán, historik. Ale doufám, že to bude stačit na to a že to pode mnou dneska vydrží. No a myslím, že dneska je to můj závod asi po 6 letech. A před těma 6 lety jsem měl asi dalších 5 let odmlku, takže je to fakt mega dlouho, co jsem závodil v trialu a už se na to těším. Takže jdu si vzít na start takzvanou kartu, kam mi budou pak zapisovat ty body a jdeme na to, jdeme jezdit. 65, Jakub Wenzel. David Schmid. Ještě jsem zapomněl říct takovou docela důležitou věc, že v trialu se v těch sekcích samozřejmě nesmí trénovat. Můžeme si akorát projít takhle pěšky, prohlídnout si kudy zhruba, tak pojedeme potom. No a pak se to už jede na ostro, takže hnedka na první dobrou. Aby to bylo všechno jako fakt za starých časů, tak jsem vyrazil dokonce s tátou. Tak první sekce po dlouhý době. Můžu, jo? Kerem. První sekci mám za sebou, bylo to takový rozpačitý na začátku, ale pak jsem se už docela rozjel. No a
musím říct, že dřív jsem vždycky na těch trialových závodech byl taky hodně nervózní, bral jsem to fakt vážně. A teďka to mám tady z toho srandu a je to možná úplně nejlepší přístup. Zatím mě to docela baví, takže jdeme na nějaký další sekce a uvidíme, jak to celý bude. Tak to bylo rychlý. Naopak takhle vypadala pětka, takže plný počet bodů. To je přesně to, co nechcete, aby se vám stalo. Vlastně stoupnul jsem si oběma nohama na zem, takže to je konečná. No a jinak, ale počasí stejný jak minulý týden na Klínovci. Musím dát, ty vole. Oj, nervy to tam. No. Vole. Ale fuj. Sir good. První výskok. Jak víno, jak za mladých let, tyhle. Takže já jsem oficiálně v půlce závodu, mám teda odjetých 6 sekcí a čeká mě druhý kolo, taky se 6 sekcema. V podstatě skoro všechno se asi dá projet, nebo všechno bych byl schopný projet, ale udělal jsem tam pár takových jako, bych řekl, chyb z toho, že nejsem na tom kole úplně jistý si, ale každopádně mě to docela baví, je to sranda, akorát to počasí, no, pořád prší bez ustání, takže teďka zkouším tady chvíli vyčkávat, jestli to nepřejde. No tak tady jsem minule dojel asi jenom tady na ten první kámen. Tak tentokrát líp teda snad, aspoň dál někam. Pojďme. Musím dát. Pojď, pojď, pojď. No. Yes. Aha. Tak teď. No jo. Jedu. Brzda zradila teda. Je škoda trošku. Díky. Hele, 0, 4, 0, 2, 5, no. Klasika. Všechno, všechno nebo nic. To je škoda. Tak jo, závod mám za sebou. Musím říct, že mě to fakt bavilo. Je to zase takový jeden z těch spontánních nápadů na poslední chvíli, ale teď v poslední době se mi osvědčuje, že takovýhle věci jsou kolikrát fakt nejlepší. Docela dost jsem toho nakonec i projel a co musím říct, že se mi fakt líbí taková ta rodinná atmosféra těch závodů, že jezdí tam od úplně malých dětí po docela veterány vedle sebe a to je rozhodně hezký. Tak jo, já se jdu převlíc a jdem se podívat na vyhlášení výsledků. A teď jdeme z mistrovský kategorii. Tak jo, to už je teda z dneška a tady z Českých Budějovic úplně všechno. Já jsem teda ve své kategorii nakonec skončil třetí, což je docela vtipný.
a zase jednou jsem se usvědčil v tom, že kola jsou prostě dobrý a že fakt nezáleží na tom, jaká je to disciplína, ale vždycky je to sranda. Tak jo, to je všechno, doufám, že vás to bavilo a vidíme se příště. Mějte se pěkně, čus!